která kombinace pik je nejlepší. Ukážu vám tajný trik, jak si správně navolit týmy, porovnáme pikemi profíků a vytvoříme ten ultimátní pikem. Giveaway je na konci videa. Pro úspěch musíte mít pět piků správně. Oproti CSGO je tady pár změn a to, že tady máme dva sloty pro výhru 3.0 a taky pro prohru 3.0 ale pouze 6 slotů na místo 7 pro týmy, které postoupí 3-1 nebo 3-2. A než se vrhneme na ten trik, tak tady máme něco o sponzorovi. Sponsorem videa je stránka Silver kde můžete své skiny prodat rychle, bezpečně a výhodněji než na jiných stránkách. Pokud použijete můj kód Tribe, dostanete navíc 5% bonus na všechny skiny, které prodáte. Naštívením stránky mě hodně podpoříte. Máte zde na výběr z několika platitých metod, jako je bankovní převod, Revolut, PayPal nebo i krypto. Celý proces je jednoduchý a mají ho podrobně vysvětlený na jejich úvodní stránce. Na Silver Skins můžete dosáhnout pěti úrovní podle hodnoty prodaných skinů, za které budete dostávat lepší procenta při dalším prodeji. Odkaz máte v popisku videa. Na stránce majors.e.m, odkaz vám hodím do popisku, si můžete vybrat, jak budou zápasy podle vás probíhat a stránka vám následně ukáže výsledky. A teď si pojďme předvést, co jsem zvolil já. V prvním kole nám určitě vyhrají týmy Cloud9, Eternal Fire, Ants, Apex, Heroic, Nine Pandas, Team Soul a taky Furia. Tyto zápasy jsou celkem jednoznačné, takže tady bych v určitě nic neměnil. V druhém kole tady máme zápas Cloud9 proti Fury. V tomto zápase si myslím, že Cloud9 je lepší, takže vezme tu výhru. Mezi Eternal Fire a týmem So vyhraje Eternal Fire, Ends porazí Nine Pandas a Apex porazí Heroic a pro druhou část druhého kola tým Ecstatic porazí tým Legacy, Mongols porazí Koi, Imperial Esports porazí Amkal Esports a Pain Gaming porazí Lin Vision Gaming. Když se vrhneme na třetí kolo, kde už budeme rozhodovat, kdo vyhraje 3-0 a kdo prohraje 3 tak tady máme jako vítěze Cloud9 oproti Apexu a tým Eternal Fire oproti Ends. Pár lidí tvrdí, že Ends tady vyhraje, ale já si myslím, že Eternal Fire tady zvítězí. Toto si ještě ukážeme ve statistikách od profíků, kteří dělali pikemi. Co se týká střední části třetího kola, tak tady máme Heroic proti Pain Gaming, tady si myslím, že je to úplně jasné. Imperiálové porazí Nine Pandas, Mongolové, toto je tým z Ázie, který má velký potenciál. Bohužel v prvním kole proti sobě chytli Eternal Fire, takže jim to moc nevyšlo, ale tady porazí tým So a Furia porazí Ecstatix. A ti, co prohrají úplně, si myslím, že budou Lin, Vision Gaming a taky tým Koi. Co se týká čtvrtého kola, tak tady máme Ents, které porazí Heroic. Pokud byste to zaměnili, tak to ve výsledku nebude mít až takový vliv. Dále tady máme Apex versus Imperial Esports. Tady si myslím, že Apex jednoznačně vyhraje. Furia proti The Mongols. Tady si myslím, že Furia je porazí, i když Mongols mají velký potenciál. Tým Ecstatic porazí tým Amkal Esports. Nine Pandas porazí tým Legacy. A tým SO porazí Pain Gaming. To nějakou v poslední části The Mongols porazí Nine Pandas, So porazí Imperial Esports, to je taky zaměnitelné, takže držte to v paměti a Ecstatics prohrají proti Heroic. Takže takové zhrnutí, pokud tady nesouhlasíte s nějakou změnou, kterou jsem tady uváděl, tak jediné, co vám stačí, je prohodit Imperial Esports za tým SO. A teď se pojďme podívat na porovnání od profíků. Mezi lidi, které budeme porovnávat, patří Pimp, Getright, Nard, Flom, Londres, Tower a HLTV. HLTV dělali pěkem předčasně a mysleli si, že bude pouze jedno místo pro výhru 3 a taky jedno místo pro prohru 3 ale to se změnilo, takže budeme tady počítat jenom to, co oni zvolili. Pro výhru 3 byl nejvíce zvolený tým Eternal Fire, potom Cloud9, následovně Heroic a na posledním místě Ends a Furia. Což se nám úplně krásně shoduje s tím, co jsem ukazoval já. Do Advance tady máme The Mongols, So, Apex, Furia, Ends, Cloud, etc. Fire a na posledních místech Amkal Esports a tým Koi. A mezi týmy, co prohrají 3-0, patří Pain Gaming, Lin Vision, Legacy a Koi. Tady doporučuji zvolit Pain Gaming a Lin Vision, i když to není přesně to, co nám vyhodila naše tabulka, protože podle mě určitě Lin Vision nebo Pain Gaming vypadnou a je to tudíž safe pick, že jedno budete mít 100% správně. No a teďka si to pojďme teda naklikat. Takže na první místo umístíme Cloud9 z Eternal Fire, toto se shoduje jak s tabulkou, tak i s profíkama. Do Advanced umístíme The Mongols, Heroic, Ends, Furia, Apex a Team So, můžete to zaměnit za Imperial Esports, je to taky možnost. Já osobně si dám Team So. A do těch, co prohrají 3-0, dáme Lim Vision a Pain Gaming. Nepadnou oba zároveň, ale určitě jeden z nich padne, takže máte čistý jeden pick. Tak jo, toto jsou moje pickems do opening stage. Nezapomeňte se zapojit do měsíční giveaway napsanými komentáře. Více informací máte v popisku. Chtěl bych poděkovat Safunovi za členství Force. Tady máte další videa, na která byste se mohli podívat. Já vám děkuji za slednutí a zatím. Ahoj.